Čau ahoj, tady je pan Vášnivý a za chvíli se dozvíme, kam se spolu dneska podíváme. Dnešní úkol, hotel a restaurant Stračena City Ostrava. Malej polštářek, velký polštářek a to je zdravotně závadný. Řekli jasně, kámo. Připadám si jako v sedmém nebi. Naprosto perfektně. Prostě nabral jsem si jí docela kýbl. Protože nevím, co to je. Což nevím úplně proč? Proč? Proč, když to nehoří, že? To je paráda, co? To je život. Dorazili jsme na místo. Stračena City se tyčí přímo před námi. Tady je restaurace, tady je hotel a tady je kráva. Kráva jako prase. Tak jo, jdem dovnitř. My už jsme si vzali klíče. Klíče si vždycky vyzvednete v restauraci. Holky jsou tam milí, sympatický a především rychlí. Tak jo, jdeme se ubytovat. Takže naťukáme si kód, který jsme obdrželi v restauraci. Tak, 12. Tada. Vyzvedli jsme si klíče ze schránky, pojďme se podívat na pokoj. Pojď můžeme jít výtahem, ale my to máme v prvním patře, takže se proběhneme. Všimněte si, že ten výtah je takový oldschoolovej, to se mi líbí. Taková starožitnost. Ne, starožitnost, prostě jenom starý výtah. Ale on třeba není starý, že jo, on je jenom tak nadizajnovaný. Tak jo. To jsem zvědavej, co mě potká uvnitř. OK. Svíknu se na to šálu. A že jste to vy, tak i čepici. Wow, tak na tohle se sundáme boty. Pane jo, tak tohle je bomba. No, jako jsem bych se klidně nastěhoval, no. OK. Televize velká jako blázen. Počkat, tohle musím rozdejchat, aby to bylo takové strukturované. Potom, co jsem přišel do této místnosti, ohromil mě prostor. A ten design působí, že jsem pán zámku, minimálně pro dnešní den. Kuchyň. Za mě skvělý. Mám tady indukci. Je to plast. Trouba, mikrovlnka, tady jsou nějaké poličky, koukám, ale že to není moc vybavený. Tady je indukce a není tady nádobí, jako? Si ze mě děláte šouvky. Je tady nádobí a víte co? To je kámen, teda myslím. Protože jestli je to teflon, tak je to pěkně oškrábaný a to je zdravotně závadný, takže to by tady mít neměli, ale tohle to vypadá jako kámen. Ty světla, každý je jiný a přitom jsou tak stejné. Zásuvek je tady taky požehnaně, tady mám dokonce olej, tyjo, přichystaný sůl. To je přesně to, co mě chybí, že jo? Když já se někde ubytuju v nějakém penzionu, tak tam většinou není sůl, ani pepř, ani olej, pokud člověk musí kouzlit různě, jak to udělat, smažit si na vodě a podobné. Což pak není smažení, že asi. Tady to je zajímavé, co to je. Nějaká umělotina, tak na oko dobrý. Jejda. Oh, wow. Tak tohle křeslo. To se dá. To se dá. Pokud za sebou máte náročný den, tak tohle křeslo je ta věc, kterou určitě oceníte. A tohle je jako lampa, jo. Tak jestli by mě tyhle ty hodiny spadly na hlavu, tak by mě ji rozmáčkly. Nebudu se toho radši moc dotýkat. Sem bych si teda rozhodně nesl. Tady jsou nějaký sošky. Zajímalo by mě, proč je tady tolik toho úložného prostoru, jako kdybych se měl na měsíc, jako já jsem tady jeden den. Co bych si tam asi měl dát? My se půjdeme podívat do koupelny. Tady jede nějaká klimuška nebo cosi. Koupelna. Jo, jasně, už to chápu. Tady sedíte, když se koukáte na někoho na záchodě. Ne, sranda.
tady sedíte, když vyjdete ze sauny. Chytrý. Takovouhle podobnou saunu si můžete pořídit i domů. Tam se prostě podíváme až za chvilku. Teďka to se tím nebudu zabývat. Každopádně sauna slušný, sprchovej kout. Hej lidi! To je normálně dlaždice, která vypadá jako dřevo. Tak to je swag. OK. To se mi líbí, tyjo. To je dost smart. Dvě umyvadla, kdyby vám jedno bylo málo, abyste si mohli čistit zuby vedle sebe a koukat se přitom na sebe do zrcadla. Zase další umělá kytka. Jako, já jsem tady z toho upřímně docela hotovej. Teď nás čeká ložnice. Je tady YouTube. Je tam YouTube. Hele. Už to svítí červeně, koukněte na to. Tady teda nechutně bíle. To by měli zakázat takovýhle světlo do ložnice. Je to tady takové temnější, což dělá to, že to svítí teďka červeně. Já věřím, že kdyby to svítilo bíle, tak to nebude temnější. Možná proto je tady to bílý světlo konec konců, protože celá ta ložnice je laděná spíš do těch temnějších odstínů. A když zrovna není světlý den, jako třeba tento, nebo pokud prostě chcete mít intimčo, chcete pracovat v ložnici, můžete využít tento stůl a toto světlo. Přišlo by mi to osobně škoda, protože vedle se bude pracovat daleko líp. Ale to je asi věc osobních preferencí. To je ta postel. To je legendary! Tak to je něco. Postel je fakt. Postel svádí k tomu, aby v ní člověk spal. To je ta správná postel. Ne jako, že se do ní zabořím a říkám si, tak jsem zabořený, jak se odsud asi vynořím. Do tady té postele se prostě zaboříte a už se tady boříte. A jak se to leskne, teda třpití. Wow. Nebudu v tom dělat nepořádek. Říkám to takový, jaký to je. Malej polštářek, velký polštářek. To je paráda, co? To je život. Smart. Tak jo, jdem na večeři. Právě jsme vkročili do cukrárny, pekárny a restaurace zároveň. Cukrárnu, pekárnu za chvíli zasnou, co je zajímavostí. Snaží se tady podporovat co nejvíc lokální producenty, takže lokální cukráře, lokální cukrárny, jogurty z místních mlékáren a paštiky od místních paštikáren. Řezníků prostě, jo? Jinak to tady vypadá fakt hezky, tyjo, chleby, koukám, kvasový chleb za 74 korun. Vypadá to všechno moc zajímavě, těším se, až si tady dáme nějaký jídlo. Dostali jsme jídelní lístek. Potom, co jsme do něj nakoukli, jsme zjistili, že tady mají velice zajímavé pokrmy. Ze zmínku stojí určitě, že tady mají flambované těstoviny v parmazánové formě. Ta doba zrání sýru je 24 měsíců, blablabla. My jsme si to objednali, protože se to připravuje přímo u hostů na stole. Tak bude aspoň nějaká podívaná, nějaká show. Potom jsem se rozhodl pro jelení hřbet s petrželkovou krustou, dýňové šulánky, divoké brusinky za 442 korun. No a ty flambované těstoviny nás budou stát 357 korun stojí jedna porce, ale my musíme objednat aspoň dvě porce, aby se jim to vyplatilo, takže nás to vyjde na 714 korun. No a k pití, dámy a pánové, já jsem si vybral borůvkový pivko. To by bylo o té naší nabídce, co bych ještě mohl zmínit.
tak je tady poměrně široká nabídka těstovin. Jo? Potom, co se týče hlavních jídel, tak tady si můžeme dát třeba mořskýho vlka, fobu italský burger, nevím, v čem to tkví. Tady mají napsaný trhaný hovězí krk, karamelizovaná cibule, rukola, zajímavý, gorgonzolový dip. Co by ještě stálo za zmínku, tak je, že tady se můžete dočkat i grilované chobotnice. Měl bych určitě ještě zmínit, že původně začala Stračena jenom jako farma a postupně se to rozrostlo. Dneska už mají i víc poboček a celkově ta jejich filozofie je prodávat lokální produkty, brát lokální maso, lokální a daří se jim, očividně. Jdem to ochutnat, tyjo, to byl teda zážitek, akorát si říkám, docela malá porce, nebo možná moc velký talíř, ono to opticky může klamat. Pojďme to ochutnat, možná si to takhle trošku rozmixuju. Krásně to voní tím parmezánem, nádhera. Na druhou stranu musím říct, že jako kdybych to neviděl, tak bych to nepoznal, že to bylo připravované nějakým special způsobem, jo? Myslím si, že se to dokážete připravit i doma. Ale dobrý to vidět. A proto je dobrý, že se na nás koukáte. Co bych chtěl ještě vyzdvihnout, kromě výrazné chuti parmezánu, je tam taky cítit alkohol, grappa. Je to vlastně italská pálenka z roznového vína. Jo. Já jsem si říkal, ty, ten parmezán to je nějaký specifický, kameraman říkal, není to nějaký specifický druh, ale pak jsme kápli na to, že je to teda, že tam táhne ta pálenka z toho. No a samozřejmě ta rukola tomu dodává takovou příjemnou svěží chuť. Přinesli nám taky borůvkový pivko, které je původem z Beskyd a je moc dobré. Jelení hřbet je přímo před námi. Pan kuchař nám doporučil medium rare, poslechli jsme jeho radu, pojďme to ochutnat. Jenom bych k tomu servisu chtěl říct, že to vypadá fakt skvěle. Jo, takhle to má vypadat, takhle si to představuju a nádherně to voní. To je taková směsice sladkých vůní. Wow, bomba, tohle to je teda neskutečný.
mrkvička, sladilčka, tyjo, brusinky, k tomu taky hezky laděj. Mohlo by to vypadat jako šišky nebo noky, ale jsou to dýňové šlánky. Tak jestli je nějaký jídlo na 10 z 10, tak tohle poznám už po prvním soustu. Samozřejmě hodnocení si necháme na závěr, jenom chci říct, že snad si to teda nerozmyslím do té doby, jenom chci konstatovat teda svůj momentální pocit, že tohle jídlo je opravdu zážitek. Tomuhle jídlu náleží 10 z 10. Připadám si jako v 7. nebi a doporučuji všem vám, kteří uvažujete nebo minimálně máte stračenu v Merku, zajděte sem, dopřejte si ten zážitek, protože věřte mi, bude to stát za to. Ještě jsme si přiobjednali jedny carbonara, abychom porovnali s normálními těstovinami. Opět je z toho hodně cítit ta grapa, což nevím úplně proč, když to nehoří, že? To nevím teda, ale je v tom teda cítit dost. Pančeta, výborná, slaná, tyjo, úplně, musím říct, že teda za mě daleko lepší těstoviny, než tam ty. Plambované těstoviny byly na zážitek, carbonara jsou na chuť, jo? Takže pokud sem zavítáte a budete si chtít užít pořádní těstoviny, doporučuji carbonara, fakt vynikající. Cena je 318, musím říct, že rukola je výborná, tak jako lehce nahořklá, tak jako rukola má být čerstvá a vlastně je to ještě levnější než ty plambované těstoviny. Carbonara za mě, já bych se asi nebál 7, přemýšlím i nad 8, protože vlastně takhle dobrý carbonara, na to, že to jsou carbonara, tak je to pro mě docela slušný výkon, jo? Takže já bych tomu vlastně rád přihlídnul, možná už jsem trošku, mám opojenou mysl tím jelenem, ale jo, dám jim 8, takže carbonara za mě 8 z 10, flambované těstoviny s parmezánem. Po roce to byla menší, podívaná to byla hezká, ale já mě víc chutnaly ty carbonara, jo? Takže já bych jim dal 7 za to, jaká to byla show, že to bylo něco zajímavého, ale carbonara, já jsem spíš ten požitkář, takže k carbonárům se spíš přikloním, dám jim vyšší rating, takže tomu dám 7. Smart. Tak sluníčko nám vylezlo a my si zalezeme do sauny. Takže navolil jsem si to 60 minut, 60 stupňů a já se s váma prozatím loučím. Ahoj. Krásné dobré ráno, musím vám říct, že jsem se vyspal naprosto perfektně. V noci jsem si dal jednu saunu, těsně před spaním, potom ráno, za brzkého rána, za rozbřesku, jsem si dal druhou saunu a teď si dáme tady tu perfektní snídani, teda ještě nevím, jestli perfektní, ale vypadá to skutečně honosně. Co mě velice oslovilo, je tenhle ten chleba. Wow! Vypadá skvěle. Vzal jsem si i nějaký jablíčka. Já začnu jablíčkem. Tak tohle to musí být jablka nějaký biokvalitě. Jsou neuvěřitelně šťavnatý. Wow, to je žrádlo. Co ty vajíčka? Musí být taky tak jako poctivě. Tady mi můj šestý smysl říká, že tohle nebudou vajíčka z krámu. A jestli jo, tak už jsem asi opojený tady tou skvělou atmosférou. Všechno mi tady přijde prostě skvělý. Nemůžu si pomoct. Řekl bych, že ty vajíčka nejsou nějak solený ani popřený, ale já nemám ani potřebu si nějak dosolovat, jo. Neskutečný.
Ochutnám tady jejich zdejší párek, jinak co se týče výběru, bych chtěl říct, že si člověk určitě vybere. Já jsem se dneska rozhodl, že si dám i trochu mysli, jakože fakt trochu. Mají tady i nějaký domácí povidla. Jsem si říkal, že to testnu. Já jsem normálně na sladký snídani nejsem, ale tady to testnu. Jediný, co mě tady chybělo, bylo, že nevím, co to je za pomazánku. Jo? Jak víte, asi už jste si všimli, že jsem trochu střelec. Prostě nabral jsem si jí docela kýbl. Na to, že nevím, co to je. Možná bude rybí, ale zkušenosti mi říkají, že co je rybí, může být i škvarková. Jako působí to prostě důvěryhodně, takže do toho jdu. Takže ten páreček. Tak to je poctivák. Párek poctivák. Tak jsme se dozvěděli, že pomazánka je tuňáková. Super za tu informaci. Taky bych chtěl tady vyzdvihnout obsluhu. Jsou to sympatický holky. Nabídli mě čaj, nabídli mě kafe. Když jsem jim řekl, že bych potřeboval trochu mlíka, řekli jasně, kámo, přinesu ti to. Nebo já samozřejmě zdvořil, ale víš, tady v tom duchu, prostě na pohodu, všechno vstřícný, prostě skvělý servis. Já jsem tady moc spokojený. Zpátky k našim vajíčkům. Jak jim dáme hodnocení? No, vzhledem k tomu, že na mě skutečně nepůsobí jako vejce v krámu, jsou to kvalitní vejce, jsou dobře udělaný, tak 9. 10 si necháme na nějaký fakt jako ňuňu vejce, ale dáme 9. Smart. Zajímá vás, jestli se vyplatí udělat si cestu přes celou republiku až sem do Strachina City? Já si myslím, že určitě ano, proto jsme se rozhodli, že jim dáme 3 hvězdičky. Zážitek to byl v skutku impozantní a já bych ho přál každému, aby se o tom mohl přesvědčit sám. Udělal si na nás čas pan manažer Tomáš Cahlík. My vám moc děkujeme, moc jsme se to tady s váma užili, dáváme vám 3 hvězdičky. Děkuji. A chtěl byste třeba vzkázat něco divákům, třeba říct něco letmo, nějaký příběh? Tak to, kde se teď nacházíme, tak vlastně je naše 4. restaurace v Ostravě. Je to náš 2. hotel. Ten koncept jsme ladili dlouho, takže jsem rád za ty 3 hvězdy a že takhle to někdo dokáže ocenit. My vám moc děkujeme a mějte se hezky. Naschranou. Vy taky, naschranou. Pokud se ti naše video líbilo, nezapomeň nám dát like a odběr a hlavně žij šťastně a vášnivě. Čau.